Dobrý večer. Rád bych vás přivítal na naší fakultě v době, kdy kolem je tma a na naší fakultě se stále svítí. Pojďme se na ní podívat trošku z jiného světla. První pohled, který se vám naskytne při vstupu hlavním vchodem, je tato hala, kde probíhají výstavy, veletrhy, ale také setkání. Například ve vánočním období zde rozsvěcujeme fakultní strom. Při vstupu do budovy zde můžeme spatřit také základní stavební kámen, který byl položen roku 2002. Ze vstupní haly napravo se nachází prostory a dveře, kde je studijní oddělení a následně děkanát. Jestliže byste chtěli navštívit vyučující, není nic jednoduššího, než jít po schodech na jednotlivé ústavy, kde mají své kanceláře. Někde tady začne vaše první studijní cesta. Toto je směr na přednášku. Právě v této posluchárně se můžete stát členy akademické obce. Provádíme zde i matrikulace prvních ročníků na začátku akademického roku. Ale také naši absolventi jak bakalářských, tak magisterských studijních programů zde slavnostně promují. Nebo se tady setkáme při výuce. Mezi posluchárnami je tento vzdušný most, z kterého je krásně vidět na technologický park a také na druhý vstup do této budovy. Pojďme se spolu podívat o patro níž. Nacházíme se na důležitém místě, kde se studenti zamýšlí, zda se nasytí fyzicky nebo intelektuálně. Napravo máme ústřední knihovnu, nalevo máme počítačové učebny a po stranách právě prostory na občerstvení. I když máme spoustu elektronických databází, někdy je dobré použít klasickou knihu, kterou najdete právě v naší knihovně. I v knihovně může být relaxační zóna. Volný čas můžete trávit zde, třeba hraním na klavír. Jedna z počítačových učeben na naší fakultě. Někteří kolegové ještě přednáší a dovolte, abych se tady rozloučil a budu se těšit na setkání s vámi na naší fakultě. Váš děkan.